Je to taková svobodnější, takový svobodnější zaměstnání. Nikdo mi nekouká přes rameno. Je to takový jakože volnější, nezávislejší. Tohle je můj Mercedes Actros, s kterým jezdím. Na tomhle voze mám nejradši ten prostor v kabině. Je tady opravdu velký, to se povedlo. Je tady perfektní velká lednice. Co bych na tomhle autě vypíchl, je samozřejmě ta komunikace mezi autem a řidičem. Mám to tady všechno na podnose a luxusní samozřejmě i lehátka, kde člověk odpočívá a velice dobře se na nich spí. Jsou to komfortní matrace. A tady spím. Zaměstnavatel se opravdu o nás dobře stará. Myslím si, že už jenom ten nákup těch vozů, který s náma jakoby probrali, prodiskutovali, jakou výbavu bychom tam chtěli a vlastně to i uskutečnili, realizovali, takže myslím si, že se o nás stará velice dobře a i finanční ohodnocení si myslím, že je adekvátní. Samozřejmě může být vždycky lepší.